Pavel Šiška. Srbská super tíha. A proti němu Lukáš Horák. Naposledy se to úplně Lukášovi na domácí půdě nepovedlo. Teď nastupuje 93 kg na Šišku, který je daleko těžší. Možná škoda pro Horáka, že tam je takový rozdíl ve váze, že by nemusel chodit tu super tíhu, ale je to na něm, samozřejmě na jeho manažerovi, kterým je mimochodem Miroslav Pek. Šiška obrácený gard, Horák ortodoxní s pravou zadní, 7 vítězství, 2 porážky v profesionální boxu. Horák se v boxu vedl velmi dobře, když začal v finále soutěží Biggest Better, která v té době byla v Popradu. Samozřejmě tam Lukáš Body a Horák tam dle mého názoru měl zvítězit v celé té pyramidě. Bohužel rozhodčí tehdy ten výsledek dost otočili. Připravili tak Lukáše jak o zajímavé vítězství, tak samozřejmě také o zajímavý šek, jestli se nepletou, nějakých 10 000 euro bylo ve hře. Což je určitě částka, za kterou běžně Lukáš neboxu. A teď je navíc Pavel Šiška dokázal trefit. Což mu Horák vrací. Není počítání, by tam úder byl, ale myslím, že tam Šiška trošku zakopilo Horáka. Horák se teď konečně trošku rozjíždí. Ten začátek nevypadal úplně nejlépe. No a najednou natrefoval Šišku. A byť jsme je neslyšeli, tak tam byl gong a konec prvního kola právě včas pro Šišku. Sice tady na začátku trefil, pak to ještě zkoušel se zvedákem. Vidíte, že tam opravdu nechal trochu nohu za provazem. No ale od té doby už je to na jednu branku. Tady Horák točil Šiškovi hlavu jak na tenise v té závěrečné kombinaci. Převedl mu velmi rychlou výměnu. Ale na to správné ESO zatím čeká. A je to tady. Šiška poprvé na zemi, počítán. Nakročený hák. Levou nohou a levou rukou dopředu. Pavel Horák.
tak a poprvé posílá Šišku do počítání. Znovu se tam šáhnul na bradu, ještě hezký zvedák. Šiška si říká o počítání, ale už tak přicházelo. Tady vidíte, jak to jenom lehce cinklo, to jsou někdy ty vůbec nejhorší údery. Počítání v kole. A znovu inkasuje na bradu, je tady třetí počítání. A Pavel Šiška už nechce pokračovat, má toho dost. Takže Lukáš Horák je vítězem tohoto trošku rozpačitého zápasu, ne že ne? Méně takto boxu občas zkrátka chodí, je potřeba jednak nahnat rekord, aby mohli přijít další zajímavé zápasy a jednak vždycky po porážce je zvykem, že prostě přijde lehčí soupeř, na kterém si znovu získáte trošku sebevědomí. Lukáš Horák si tedy připisuje 8. vítězství k 2 porážkám. Poslední boxerský zápas a vítězí v něm KO ve druhém kole Lukáš Horák.